Já vás srdečně zdravím u Crystal Ball, tady je Rajniš a dnes tady budeme věštit z křišťálové koule. Je to druh popraskané křišťálové koule, který jsem kdysi dostal od Molina de Parto. A dneska uvidíme, co nám přinese za informace. Mám tady po ruce samozřejmě i karty Sibyliny, abych mohl případně dovyložit na to, co mi chodí. Tak se mnou jenom nalaďte na vnitřní klid a pojďme spolu zkoumat. Vidím tady jakýsi zástup lidí. Zástup lidí, který trpělivě čeká a někdo k němu přichází. Ale má k němu ještě kus cesty. Mám dojem, že ten člověk má obavu. Vypadá to na muže. I když se mi tady zobrazuje písmeno K, které s ním může být spojené. Ten muž ztrácí ze zřeteli, proč tam jde, ale chce tam být co nejdřív. Jedná se o nějakou výlučnou záležitost. Vnímám tam závoj. Závoj, který se odvíjí jako jakási cesta. Zdá se, že ty lidé někam cestují. Možná, že ta výlučnost tkví v tom, že ten muž potřebuje tímto projít. Možná, že pro ty ostatní to není tak výlučné. A zobrazuje se mi tady ještě písmeno A. K a A. Zdá se, že pro tu osobu, která spěchá k té frontě těch lidí, že tam je nějaký emocionální náboj. Ten člověk někoho miluje, za někým jede nebo za někým cestuje a ten závoj znamená nějaký druh cesty, ale vypadá to, že je to cesta na delší dobu nebo na delší vzdálenost. Je tam určité míjení. Vidím ruku, která se natahuje po něčem, co už není na tom místě, co tam mělo být. Ten muž to zřejmě odnesl sebou. A vidím tady teď i ženu s roztaženými rukama, s rozpaženýma rukama a má na sobě šaty. Vítá toho muže.
trošku mezi nimi přijde nepoměr. Trošku jako byl nepoměr mezi partnery v seriálu Vlak dětství touhy a naděje, nebo tak nějak se to jmenovalo, že hrála v tom Žaneta Fuchsová, jak tam byla Růžičková a ten druhý muž, ten malej, nevím teď z hlavy. Možná si to vybavujete. Tak takový nepoměr mezi nima je. I když ne tak markantní. Ukazuje se tu na něco, co bylo. Je tam jakýsi člověk, který vyzvedá něco z vody. Ale pluje to celou dobu proti němu, po proudu. Ale to bylo a je to nějakým způsobem důležité. Něco pro sebe zachránil, něco pro sebe ukořistil, něco. Je to hodně důležité a je to z minulosti. Jak vidíte, tak vhledy do křišťálové koule nebudou nejspíš pro všechny úplně z vás, ale pro ty, kteří potřebují dostat nějaký vhled. Je tady zvláštní informace. Když se chceš smát ho, tak se tak směj. Když se chceš smát ho, tak se tak klidně směj. Je tady setkání tří přátel po nějaké dlouhé době. Je tam radostná atmosféra. Možná se vidí po 13 letech nebo po 11 letech, po hodně dlouhé době zkrátka. Možná se znají z nějakého táboru. Vidím tady stany. To je všechno, zdá se. Tak se podíváme, co v kartách. Tady ty tři karty mi potvrzují ten vhled o tom muži, který běží k nějaké frontě, aby se dostal někam za někým, koho má rád. Tyto první tři karty mě chodí, že jsou společné pro vás všechny. Že je tady vidět taková touha potom být vyzbrojený informacemi, ale že to zůstává nenaplněné.
Zároveň mi tady chodí pod těmi kartami i... Už je to pryč, už mi to nechodí. Zajímavé je, že máme zohlednit osud a jak se ten osud projevuje v našich vztazích a ve vzpomínkách. Já to takhle nechám. Věžba pro dnešní den mi přijde hodně nejasná, ale je docela dost možné, že hodně z vás už informace má z jiných pořadů, tak uvidíme, co se vyjeví příště. No, nedá se nic dělat, není každý den posvícení. Mějte se krásně. Tento YouTube kanál podpořili trvalí patroni Chandra, Giri, Bansuri, Machalová, Žaneta, Šustr, Marlén, Šulcová, Iveta, Svorinová, Zdenka a jednorázní patroni Atrin, Buzek, Tadeáš, Cichá, Jarmila, Císařová, Zuzana, Cerelová, Helena, Duchková, Vladislava, Edurová, Vendula, Filařová, Martina, Fridecký, Robert, Gregorová, Vladislava, Kotašová, Bohdana, Jánošiková, Martina, Kalincová, Karla Kantorová, Iva Klenková, Adriana Kolínová, Marie Křivánek, Jiří Kuckova, Eva Mozešová, Libušán, Golová, Simona, Ondráčková, Jana Pisatová, Petra Razimová, Lucie Rozhoňová, Ivana Šaferová, Ivana Slavíková, Zdeňka Svítící, Beruše, Vachulová, Jana Vedlichová, Hana Vlková, Petra Zouharová, Marie Žurková, Květa a anonymní patroni. Děkuji pěkně. Nerozumím. Podle normálního horoskopu jsem skopec a tady mám být něco jinýho? Co teda jsem? Potřebuješ-li se mnou něco probrat, můžeš napsat svůj dotaz na můj e-mail. A nebo se můžeš objednat na konzultaci. Není nic našího.